Vážení návštěvníci webu www.karaokezabava.cz, pojďme se podívat, co se schovává v krabici, kterou dostanete, když si zakoupíte Karaoke Mix König KM11. Jako první po otevření najdeme samozřejmě návod. Tento návod je v angličtině, případně v jiných jazycích. Pro vás je důležité to, že u nás na webu www.karaokezabava.cz najdete například u startovací sady, která z tohoto balení také vychází, najdete návod. No, v rozbalování pokračujeme. Viděli jste plastový mikrofon, jsou tam dva. A tyto mikrofony u nás můžete zakoupit, pokud se nějaký pokazí, samostatně, stojí 150 korun. Co nesmí u Karaoke Mixu chybět, je napájecí adaptér. Podle napětí, které byste mohli zahlédnout, viděli byste, že se jedná o napětí malé, čili bezpečné. Nemělo by se tedy při provozu s Karaoke Mixem nic stát. V jedné z přiložených krabiček jsou schovány kablíky pro připojení k televizi a připojení k DVD přehrávači. Každý má na obou stranách trojici konektorů. Bílá červená je pro audio, žlutá je pro videosložku. Ve druhé krabici se pak schovávají redukce pro připojení k televizi a k DVD přehrávači přes SCART konektory. Z jedné strany je SCART a z druhé strany je trojice cinčových konektorů. A jeden konektor je pro televizi a druhá redukce je pro DVD přehrávač. Nesmí chybět káblíky pro připojení mikrofonů k samotnému Karaoke Mixu. Káblík na jedné straně se zapojí do mikrofonu, tam je konektor Canon a na druhé straně jackový konektor se zapojí do Karaoke Mixu. Opět máme dva mikrofony, tedy dva káblíky k mikrofonu. Rozbalíme si samozřejmě i mix samotný a vidíme, že na čelním panelu je zleva tlačítko napájení, regulátor hlasitosti muziky, čili hudebního podkladu, regulátor echa, regulátor hlasitosti mikrofonních vstupů a mikrofonní vstupy jeden a druhý. Zezadu pak dvě trojice konektorů pro připojení vstupního signálu z DVD přehrávače a vstupu do televize. To je vše, děkujeme za pozornost. Vaše www.karaokezabava.cz.